сада. Акуратно. Я ее наберу. До соні. До соні. А я їм то жекну. Так то теря прирпанове. Ніце не буде вимішлет. Ніце не буде учит. А уж вůbec ніце не буде překládat. Ale jasně. Perunka. Tak. Jsem tak zaskočila. Já si musím zapsat všechno, víte? Ha? No. Ještě jsme tu my. Pohanští bohové. A to je kdo? Morana, nevidíš? No nevidím, teda vidím, ale nevím. A my se nebudeme podřizovat nějakým přivandrovat. Tak, a to je kdo? Vesna. Děvčata, ta kosa bude ostrá. Zlatíčka moje. No co je? O bože. Bohušky naše zlaté. Uvědomte si, že je nová doba. A nová doba sebou nese nové pořádky. Rozumíte? Nové věci, nové daně, nové ministry a taky, rozumíte? No pokrok nejde zastavit zkrát.